Ahoj! Tady je váš oblíbený youtuber a let's player a zpěvák Patrik Valda. Dnes si zahrajeme hru Left 4 Dead 2. Mám tady menu, velmi rozšířené menu. Například play campaign, mutáž, reláž, verš, surváž a cat. Já chci singláž. Můžu si vybrat mapu, jakou chci. A taky část, neboli kapitolu, kde se v té mapě budu nacházet. Dám si difficulty, protože jsem expert, tak si dám easy. A můj charakter nějakýho velkého, tlustého, macatého negra. Takže coach. Startnu hru tím, že dám start games. A už se mi loadinguje. V téhle hře jde o to zabít zombíky a přežít. Jak vlastně ty zombíci vznikly? Kdysi dávno byl Bůh a ten stvořil Adama a Evu. Ale byl to nějaký vypičenec, tak stvořil aj zombíky. To je vše. A pak ještě sepsal svou Bibli. Takhle začíná hra. Jsem někde na parkovišti, spíš na dálnici, a mám tu zbraně a lékárničky. Vezmu brokovnici, protože brokovnice je cool a jdu do prdele. Jak vidíte, je tu spousta zombí. Kurva! Pohoda. Pohodě. Zdechni! Našel jsem benzín, do kterého lze střelit a on začne hořet. Slyšíte to? To je boomer. Nevidím! Kurva! Utočí na mě charger! V pohodě. Jdu dál. Nabíj si. Co ty nevíš? Pojď sem. Kurva. Protože můj charakter je vyučený karatista, tak je můžu mlátit i rukami. Ale mně se nechce. Lze také střílet do svých spoluhráčů, kteří vám za to budou nadávat. Sledujte. Vidíte? Reloading znamená nestřelit do mě, ty kurvo. Do piče! Je to jen. Look! Celá hra pokračuje jen takhle, takže je to nuda. Můžete najít věci, které vás můžou boostnout. Například pilulky nebo podobné hovna. Zrovna jsem našel zaměřovátko, které mi červenou tečkou zaměřuje cíl. Don't shoot that car, to znamená střelu toho auta. Kurva! Ne, to jsem nechtěl, ne! Pota se mi, kurvy.
Ah! Mám také pistolku, kterou můžu přidat. Konec. Díky za sledování.